Dámy a pánové, mám pro vás jednu jedinou otázku. Milujete western? Milujete to napětí, kdy se kulky střílí po kilách a štramáci v kloboucích se zabíjí mezi sebou a salouny praskají ve švech? Jo, tak tohle si řekli vývojáři z Ubisoftu, kdy převzali sérii Call of Juarez a udělali s Techlandem hru jménem Gunslinger, která se těšila obrovskému úspěchu, přestože to byla jenom krátká bezduchá střílečka. Každopádně vás tady vítám u prvního dílu této krátký let's play série na hru Call of Juarez Gunslinger. Pokud mě ještě neznáte, tak moje jméno je MD a jsem to trošku podivín, který miluje videohry a píše o nich články do videoherního magazínu Superpařmení, který je sice zatím o 2 lidech, ale brzy se můžete se k něm přidat i vy, protože pařmeni jsou všude tady kolem nás. Jenom pár rychlých informací k té sérii. Hru budu hrát od začátku až do konce, bohužel s anglickým dubbingem i titulkama, bohužel čeština už nejde stáhnout. Když jsem se ji pokoušel hledat, tak čekali her, stránka, která to nabízela, bohužel už je nefunkční a nejde z ní stahovat, takže češtinu mám smůlu a nejde se nic, co by mi tu češtinu nahradilo. A pokud jsem se teda překládal všechno, pokusím se letmo předložit, co teda se v příběhu děje, protože je tam hodně kecání, je to takovej retro vyprávění příběhu a legend, který se kolují o jednom pistolníkovi, který na divokém západě byl docela známý. Každopádně nebudu to zdržovat, nezapomeňte, že tahle série bude hodně o střílení, neustálém střílení a nebude to zrovna pro děti, takže pokud vám ví jak 15, požuš. No nic, nemen to zdržovat a vrhneme se tady do příběhu. Ano, chci smazat původní bezlity, protože jsem tady zkoušel předtím, než jsem hru zapnul kvůli hlasitosti, protože je docela přepálená. Dáme to na normál, nebudu dát to na hard, protože já to chci mít v klidu, chci, abyste si to užili ten plynulý zážitek. Dobrá, a už nebudeme zdržovat. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. What are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawmen who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. It was about 30 years ago.
Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. OK. Tak, jsme uvedeni do děje. Hrajem teda za Silese, bývalýho bounty huntera, který lovil ty nejbezpečnější zločince divokého západu. Už se dostáváme ke střílení. A první koho kdy potkal byl Billy the Kid, což je hantýrce. Docela známý jméno. Was it Pat Garrett's posse? Oh yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. No pojďte, jdeme zabít Billyho a jeho gang. I decided to help Billy and the boys out of it. So that's just what I did. OK, toho se tady děje docela hodně, takže hezky postupně. Hezky postupně, protože hra vás nenechá ani vydechnout. Tohle byla prostě ta dekáda her, kdy prostě se to nesralo ze sledování, prostě tady máš prostě kver a zabíjej ty parechante. Tady jsme na divokém západě, tady si s tebou mazlit nebudou, kamarádičku. As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every jak jsem řekl, první kolo vlastně tady Siles Wittenberg, jestli se pamatuju správně, tak právě jeho vlastně první prácička jakožto bounty huntera byl vlastně Billy the Kid a posouváme se o 30 let minulosti. Call of Juarez Gunslinger má takový zvláštní druh vyprávění, protože kombinuje, protože to není, je to retrospektivní, s tím, že tam je takový malý twist. Tak tahle kulka by mě málo zabila. Jo, jak vidíte, tak děje se toho hodně začátek. A zapomněl jsem si říct druhý revolver, protože na co jeden revolver prostě málo, prostě kulky musí lítat. To je divoký západ, baby. Tady to musí lítat hlava nehlava. Dobrá, tady se toho děje hodně, jak vidíte. Co se týče gameplay, tak tady máme dvě mechaniky. Mám tady Bloodhound, kdy vlastně se trošku ten čas pomalí a vy máte čas jako zaměřit se na nepřítele, dát mu headshoty a prostě získat větší skóre, protože tady to je spíše než jako nějaká jako hodně příběhová. Výbušný barely, pane Vávra, výbušný barely. To všude, i v téhle pěkný hře. I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Try aiming, you idiots! Truth be told, things weren't much better behind the house. OK, tady ty boky. Backdoor? Jaký backdoor? Žádný backdoor. No, OK. OK, tady v té hře se dokážete hnedka ztratit v té akci a strašnýho masakru. Ale moje mužka taky stojí za prd. Headshot. Vylezem tu nahoru. Tady na silo. Teď máme nějaký strategický krytí. Dobijeme se revolvery. A kurník. Tak to jsem trošku přendal. Jo, pokračujeme, tam skončili, dobře. Longshot, gun. Jo, v té hře prostě nebudete moci soustředit ani na ten příběh, protože ta akce vás stáhne hnedka.
Jo, jak, kde jsem tam skončil, jo. Tady, já jsem zapomněl na jméno. No, to je nějaká vysvětlivka? Ne, není. Dobře. To je náš hlavní lovec. Jo, první prácička byl Billy the Kid. A jak říkal v dialogu, starosta Mexika za ním vypsal slušnou odměnu. A jak sám, jo, Slade, už si vzpomínám. Jak sám Slade jako řekl, tak Billy byl strašný magor a ničeho si nikdy nebal. Dobrá, tam nějaký náboje? Jo, dostanu náboje. Jako za celou dobu tady budete mít hromadné množství kvérů, který vystřídáte a který jsou nějak účinný. Oh, Billy. I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave. And upstairs I found Billy and Charlie Bowdry. How about that? Huh? You like that? Ne, počkat, to Billy je vlastně kámoš. Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to... máme tady pušku! Máme opakovačku! Tak to bude sranda, protože to... máme tu na puška, máme to je trošku líto střílení. A jo? Slide byl kámoš s Billy Kidem. Takže tady byl, takže on místo toho, aby šel poprvé, šel mu na pomoc. Takže tohle byl, takže on byl zloděj předtím, než byl hunterem. Headshoty. Tady ty krásný headshoty, takže koncentračka a teď jeden headshot, druhý headshot, třetí headshot, boom. That's when Charlie got hit. "You're catching us in a crossfire," shouted Billy. "Get to the other side." No, Charlie to koupil a já to taky kupuju docela slušně. A nový skill. Čeho to máme? Dáme si Eagle Eye. Je Gunslinger, Link. Ne. No tak. Panáč si, ty vogy, pojďte sem blíž. Já mám tam ten krásný. Ty vogy. Au. Kdo po mně střílí? Tamhle seš ty hajzlíku. Ono občas ty nemáky to špatně vidět, protože ta hra už má jako nějaký léta za sebou. A tak trochu už je tady vidět to stáří. Ale odkud? Tak, tady jeden pán na holení, druhý pán na holení. Jo. Ale seš ty hajzle. No tak. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear. Vítám eventy, super, protože ty jich by se vždycky miloval. What's that mean? It means that it was time to cut and run. They got a Gatlin, Billy shouted. Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention. He directed that order at me. And I thought, why the hell do I have to do it? Takže hezky porazíme. A hezky jeden, druhý. Cože? But I had that false sense of invincibility that many young men have. Ty? Jak to jsem netrefil ani jednoho? Dobře. Jo. Tady na tlačítkách máte přepínání, máme 3 zbraně, ale prostě to je normálka. Vážně?
Vážně, tohleto... Vážně tenhle parchan měl použil dveře od tohle jako štít? Jsi vážně debil. Máďoch už se nám docela cpe do příběhu. Tomhletom je právě ten Gunslinger suprovej v tom vyprávění, protože tady Slade vypráví ten příběh tak, jak se ho pamatuje. Jenomže... Tak to byl pěkný headshoty. Kabum! Tak. Hezky, jako hruštičky, jako hruštičky. And just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. No tak, trošku se uklidníme trošku. No, už to začíná trochu jít to střílení. Jen se o to musím trochu zvyknout. Pak tahle hra je nepřetržitá akce. Nepřetržitý masakr a nepřetržitý střílení. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe to toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. OK, a teď tady máme jednu zajímavou mechaniku, která občas bude vypadat přestřelky. Takže enemy and focus. Budeme se soustředit tady na našeho šerifa a ve správnou chvíli ukážeme, jak jsme pistolní. Trošku to je citlivý, no, to si budeme. And that you killed him in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stakes. A tady to máte. Tohle bude po celou dobu hraní právě Call of Juarez. Slade to vypadá podle toho, jak to ví. Ale Dwing, jelikož je to strašný mamlas a strašný mazánek a strašný chvrně, tak se to vypráví tak do toho Sladeovi pořád skáče a vypráví to podle novely, romantické novely, kterou on četl od nějakého sprzněného autora, od nějakého sprzněného pisálka, který tady se Sladem ani necestoval. Takže tohle bude ta nejzábavnější věc, co se tady bude stát. Kde pak je šerif? Pat Garrett. Stepped inside, and bam! Ow. Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on, how did it end? And, boy, that was just the beginning. Oh yeah. A tady jsme dostali svoji první misi. Takže 67, 49% přesnost. Toto XPčka, tady máte celkově všechny ty skill. A mám ještě jiná build point. Já si teda vezmu asi něco na Gunslingera. A vezmu si víc munice. Takže mám level 4, sebral jsem všechny 3 secrety, což se mi možná nepovede po každý, ale jo! Je to tak. Ne, nechcem to na hard. So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came to.
bastard had clocked me with his Colt. And the kid surrendered? When he realized there was no getting out of there alive. So they locked you up in Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. OK, tak hlavní hrdina se jmenuje Silas. A ne Slade. Silas. Jo, jména. Pamatovat na jména mi prostě nikde nejdou. It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after. OK. Takže He was with John Silas tady Kitty's gang, vysvětluje. and they were sworn enemies of Billy's regulators. Silas tady vysvětluje, I owed že... that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence. Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. OK. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say is that Billy helped me escape too. Díky, My Billy! first order of business was finding a firearm. OK, dejte minutku. OK, pardon za menší střih, jen jsem dal opravdu webku, protože se mi zdálo, že to překrývá titulky. OK, co teda teďka Silas říkal? Říkal, že on jel, jenom on s Billem cestuje, on mu jen pomáhá. A potom, co ho šerif Geren zatkl, tak skončil s Billem ve vězení. Jenomže Billy se z toho dostal a teď se pomáhá ven. A teď potřebujeme sehnat bouchačku. Další secret. Divoké, a ty secrety nehledáme jako fakt dobře. A protože jsou dobře viditelný. Kde pak je bouchačka? Luckily, I located Deputy Bob Ollinger's mean-ass shotgun. Oh yeah. Wow. Nádhera. Kráska. Nádhera. I saw Billy through the window, and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. Dobře? Billy! Hell yeah. That scatter gun was like a double-barreled howitzer. Man, clear off his face. Víte, jak poznáte, že máte velkou střílečku? Podle toho, jak uspokojivá je střela z brokovnice. Jo, to byly časy, kdy Ubisoft produkoval dobrý hry. Což... Právě... Call of Juarez. Yeah. I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. What? Planks where I could, but No, a some of that utíkáme. wood was slippery as hell. The whole town was up in arms. And suddenly, I was a fugitive. A teď kudy? No, asi tady. Po skalní plešince. Tak, a utíkáme z města. So that bastard you were after, what did he do? He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever going to find him, I would need to get my ever-loving ass out of there. I tried to be stealthy and sneak my way past. This town doesn't have a moment's peace. Takže máme tady, máme zase bro. Máme hezké kolty, máme 2, máme teďka 138 nábojů. A musíme se nenápadně z města. But hell, if they weren't all waiting for me. Jo, ale to nenápadně, to bylo jenom... Jak víte, stealth v téhle hře, jenom volitelná vlastnost. Protože tohle je divoký západ, baby!
A tady se prostě jede na plný koule. He's in town somewhere. See, me and the kid shared a certain similarity in build. Myslím, že v téhle části asi ten byl krásný úvod do příběhu. Prostě Silas je prostě cápek, který se zapletl s docela nebezpečnějšíma cápkama. A předtím, než byl Bounty Hunter, tak to byl prostě klasický zlodějíček, který se stal s Bedekinem, jedním z nejslavnějších zlodějů divokého západu, který se objevil, myslím, že i v Red Deadku, nebo se to pletu? To je nějaká ženská řeka, jsou děcka. Jo, jasně, chápu, jsou tu děcka. Tak proč je tak... Ano. Ano, Silas, je potřeba najít koně. Smelly, sweaty, ungrateful beasts. We prize them too high. To je trošku se je tady těžko se soustředit, ale jo, to je to aspoň fajn. Takže tady další pan na hlavní, jedna hlavička, druhá hlavička. Jak vidíte, tak tady je ještě násobič těch headshotů, takže když tím víc headshotováte za sebou, tím větší XPčka dostanete a tím více odemknete skillu. Teď kudy? Jo, vlastně to je lineární, takže prostě rovně. Já si jim zaseknu vlastně na nějaký špatný oblasti. Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free. Já se vezmu zase pušku, protože já mám rád přesnost. Je škoda, že se nemůžu vzít víc těch zbraní. Quick time event. ADS. To se nepovedlo. To je nějaký sekerník. I knew if I made it out of there in one piece, no one would put a price on my head. Jo, máš pravdu, Sly. No, because they all thought I was Billy. Divoký, já zase zapomněl jméno. Meanwhile, Deputy Bob Ollinger was organizing a posse to put me down. He was already a mean son of a bitch, but he was doubly pissed that I stole his mean-ass shotgun. Jasný, Silas, jasný. Když tady vyzabíš celý město, tak nebude nikdo po tobě chtít střílet. To dává smysl. Já rád střílím s těma prostě revolverem, prostě divoký západ jsou revolvery. I když pušky taky, ale revolvery, ty jsou prostě, to je prostě klasika, co se týče divokého západu. Aniž to si budeme, někteří stále myslí, že na divokém západě. Zvláště odpůrci zbraní. Já si obligátně vždycky kopnu do těch lidí, protože oni občas nerozumí tomu, že zbraň je nástroj a kdo zabíjí, jsou lidé. Ale hej, to je jako vysvětlovat tupci, že je tupec. Často pěkně kope. Ta puška. No prostě prostě mám moc citlivou myšku. Ale i když ono se na to nazvyknou. Z takový blízkosti Slade netrefil? No Silasy, ne Slade. Kurníka se to jeho jméno asi nezapamatuju. Okay, ženský jméno se zapamatuju vždycky. Ale mužský? Ne. Nevidím, na to myslím vždycky. OK. Každopádně budeme si blížit tady ke konci epizody. No, dostaneme se z města, doděláme tuhle misi a si tady to uzavřem, protože tahle série nevydrží dlouho, je to fakt krátký a pokud mi to půjde dobře... to jsem chtěl. Jo, tady jsou stáje. I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did. Billy didn't kill Bob. Sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell. No, sir.
because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. "Hello, Bob," I said. "I think you better let me go." And he says, "I don't think so, boy. Not with my shotgun." So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball. He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. A jo, ještě musíme budovat speed. Musíme být rychlí. Ty boky, to se docela to se blbě komparuje. Ještě můžete si nabudovat speed v tom, jak rychle vy tu pušku rychle vytáhnete zbraň. A nebylo to moc rychlý, takže jsem umřel. Dobře. Jo, aha. Aha. Ty vole! To je ta citlivá ta myška. No. Ale hej. Byl jsem už na to blízko. Mám dost větší rychlost. Zaměřenej. I killed him in a fair fight. Everybody saw I had no damn choice. Tak. A to jsme zdali Lincoln 2 got a mighty dneska kile. that day. Jsem hrozný střelec, ale Gunned down Billy 3 months later. tenhle se trošku nepovedlo, to se uznávám. All for naught anyway. Tohle bylo špatný. Silas teda zabil druhýho. A jak vidíte, i ty cápci kolem, jako Steve a Josh, myslím, že taky do toho příběhu mluví, protože něco slyšeli, něco tohle. Tohle je právě to kouzlo toho právě Call of the Juarez, že Silas tady vypráví to, co se mu stalo, to, co zažil, a to, jak se to bylo, to je on. Ale potom, ale ti cápci, protože to je retrospektivní a je to vyprávění, tak Gwyn, Steve a tyhle další lidi do toho kecají, protože říkají to, co slyšeli, Gwyn zase to, co četl v tom svým podělaném románu. Prostě a jednoduše tohleto je právě to kouzlo Call of the Juarez. Každopádně tady to ukončím. Doufám, že se vám tahle první epizoda líbila, protože já tuhle hru chci znova dohrát. Dohrál jsem ji jednou, chci si ji dohrát znova a tentokrát to chci vidět, tentokrát chci se zase znova dostat do těch stříleček, protože už je dlouho, co jsem hrál nějakou takovouhle střílečku. Většinou jsem hrál té RPGčka, většinou nějaký skákačky, ale střílečkou jsem teda moc dlouho nehrál, takže proto jde vidět, že mám trošku zrazný skill v tomhletom. Každopádně, díky moc, pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like. V popisku zase nechám odkaz na můj osobní Instagram, nechám tam Instagram redakce, Perparmenů a i Facebookovou stránku, abyste věděli, co se na stránce, jaký jsou nový články a tak. A nezapomeňte odebírat, pokud chcete vidět tuhle sérii od začátku až do konce, anebo další jako Nioh, nebo Oriho, nebo i třeba nějaký speciální série, který chci dělat v rámci i jako mojí redakční činnosti a třeba takové zkušenosti jako hráče, který už hraje přes nějakou dekádu. OK, díky moc, nezapomeňte, že pařmeny jsou všude a jsou mezi námi a hlavně, které jsou zábava, ne politická agenda. Tak jo, mějte se hezky a čaues.